Krásné dopoledne, vážení přátelé. Máme nádherně sluníčko, úplně jasno tady na jihu. Už tady je 25 stupňů a má být dneska až 34 stupňů. A pojďme teda na nějaké zprávy. Tak tu nejsem jako rosnička. Věc, která mě velmi zaujala, tak je, že předsedkyně Evropské komise von der Leyenová chce dohodu s Egyptem na dodávky zemního plynu. A když se jí zeptali na lidská práva ohledně severoafrických zemí, tak řekla, že lidská práva musí asi stranou na chvíli. Tak to je zajímavé, to je přesně ten dvojí metr. Takže jiná lidská práva jsou na Ukrajině, jiná lidská práva jsou v Afghánistánu, v Číně, v Indii a podobně. A jiná lidská práva teda jsou v Egyptě. Dobře, tak to je zajímavá zpráva. Peníze nesmrděj. A další zpráva, která je, tak sněmovna navrhla vyznamenání. První bratry Mašínů, tak to chce Koule, to už udělal Topolánek za svojí vlády. A druhé vyznamenání, tak to vás nepřekvapím, a to je prezidentu Ukrajiny Zelenskému. No, samozřejmě je potřeba, abychom vyznamenávali hrdiny. Já vám přeji krásný slunný den, vážení přátelé, a když bude něco zajímavého, tak se určitě ozvu. Na viděnou.